Tak vy máte teda možnost, já vám dám ochutnávku toho, co nás tady čeká na streamech za nedlouho, až se to dotáhne do finální verze, tak budeme na streamech vystupovat v nových barvách a v novém overlay. Zatím mám připravený dvě scény, na kterých se teda ještě dodělává. Pár detailů, samozřejmě přibude ještě úvodní scéna, přibude ještě závěrečná scéna a případně na pauzičky, s tím, že je tam teda počítáno i se scénou přímo právě na tyhle ty chill out aura a na takový ty reakce na různý videa. Mám teda v aktuální chvíli připravenou Just Chatting scénu, která bude v nějakém následujícím stylu vypadat. Takže vy máte možnost tady tak nějak prvně se podívat na to, v jakým overlay budeme zanedlouho vystupovat. A z tady toho overlaye teda se můžete na mě těšit na tyhle ty kecací chvilky, když se s váma budu chtít pobavit. A potom nás čeká, jak říkám, další ze scén, která bude vlastně duplikovaně vytvořená s tím, že jedna scéna bude vypadat přímo takhle. To budeme využívat, když pojede normálně čistě stream a budeme se chtít na něco podívat nebo bude potřeba něco ukázat, že nikdo nebude vědět, kam se nějak dostane nebo něco. No a podobná scéna jako je tahleta, tak bude v podstatě, nebo podobná, téměř totožná scéna jako je tahleta, tak bude na přímo takový ty reakce na videa. S tím, že teda tam pokud to dotáhneme do zdárného konce, tak by nebyly ty tři proužky, co jsou u toho loga. Tam by to bylo vlastně čistě volný. A byl by to jenom takový čistý overlay na ty reakce, chat by tam samozřejmě byl vidět, ale jinak by to byl takový čistý overlay. S tím, že teda ještě máme v plánu dodělat i herní scénu, kde by šlo čistě o to, že ta herní scéna by obsahovala jenom nějaký takový lehký proužek nebo jenom něco decentního, prostě jakoby jako nějaké ohraničení, ale nic nějak velkého, aby to bylo takový jenom decentně na té herní scéně. Takže tohleto jsou scény, co nás zanedlouho budou čekat a ve kterých já se tady budu zanedlouho ukazovat. A už se těším na to, až budou dotáhnutý do finále, protože za mě osobně to vypadá celkem fajn a těším se na to, až se tohleto tady bude objevovat pravidelně a bude to takhle vypadat i na těch YouTube videích potom a následně dál. Takže určitě je tohleto super. A je to to, co nás čeká, takže vy, co jste tady teď aktuálně byli, jste měli možnost se premiérově tak na to tady trošku podívat. A tak premiérově trošku nakouknout do toho, co se tady chystá. No, my pojďme zpátky na klasickou kameru. Kdo tady nebyl, má smůlu. Kdo to neviděl, musí si počkat zřejmě do soboty. Ale já už jsem to musel tak trošku tady nakousnout a ukázat, protože už to tady připravuju jakou dobu a pomalu se blížíme ke konci, takže už se těším na to, až to zprovozníme a až to pofičí tady. Já si tady přepnu kameru. Let's go chat. Takže určitě znáte na internetu a kdo ne, tak rozhodně doporučuju takovou tu sérii. Ta série se jmenuje Jak nás vidí svět, kdy cizinci ochutnávají různé jídla nebo reagují na různé věci prostě z naší země a tak dále a tak dále. A nedávno, já nevím kdy ten díl vyšel, Fety na to reagoval už před týdnem, takže hádám, že je to tak nějak kolem týdne, možná dvou týdnů třeba starý díl. Tak vyšel díl, kdy reagovali na české celebrity. Objevil se tam právě i Fetty Pajlou, objevil se tam Paul Reich, potom nějaká teda ta pornoherečka a ještě nějaká přímo herečka jakoby normální. Let's go! What Czech celebrities do I know? Is putting sack celebrity? Gymnastic lady? Lady Vera? One guy from MasterChef. Premek Forajt?
Well, I think one of the biggest celebrities of your country is probably your president, the one who's an alcoholic. I honestly don't believe in fame. Okay, sorry, ale to, že náš prezident je alkoholik, je zajímavý slyšet takhle od cizince a je to krásná vizitka pro Česko. Tohle to chcete, aby si o vás svět myslel. To je jako... Ono se člověk tomu zasměje, jo, ale na jednu stranu je to fakt smutný, že když si to tak vemeš, tak jako člověka, který ho znají z Česka, tak je náš pan prezident, který zrovna úplně extra prezentace ve světě fakt nedělá, no. I've seen some pretty funny videos of him on YouTube, of him drunk and falling over and falling asleep and all that. I think the doctors and the nurses, they're the real celebrities at this time. What does it mean, Czech celebrities? I don't know, the word Czech is like chef, like cooking. What? Nevím, co je to Czech, není to od slova chef, jako spojený s... OK. Ne, dobře, budeme to brát trošku s nadhledem, zřejmě přece jenom tam bude nějaký scénář, kdy stejně jako třeba v Pitomým prostředu nebo jiných televizních pořadech, to musí asi trošku přehánět v určitých ohledech. Ale zase si myslím, že nejsme tak malá země, aby ani nevěděli, co to znamená jako český nebo Čech a podobně. Tak, fety. Alright, so let's have a look at the first one. He looks like Chris. Yeah, kind of looks very similar to me. This guy looks exotic. Is he rich? And I don't like his glasses. Jasně, ty vole. A proč se ptá hned na to, jestli je bohatý? Ten styl, jakým se zeptala, is he rich, jako proč by takový, jako ona si myslí, že by takovýhle člověk nemohl přijít k penězům nebo tak něco, a na druhou stranu, proč hned by to mělo být úplně o prachách, jakože se někdo stane nějakou celebritou, neznamená, že musí být zazobaný, ale může udělat něco, co prostě ho v té společnosti nějakým stylem proslaví a začne se o něm vědět, že jo, to neznamená, že hned musí být ty vole nějak ultra bohatý a ultra prachatý. Glasses, they're too old and unfashionable. What does this guy do? Let me look at him properly. In my opinion, he must be a chef or a food critic. Let me feel his energy. I don't know, okay. An IT guy? Is he a songwriter? Maybe. Ale taky píše písničky, když se to tak veme, to odhadla správně, ty vole, jako nějaký songy máš, jo. Tak MasterChef, I think he likes food, or maybe. Tohle to je věc, co třeba se mi úplně jakoby, ne, že by mi vadila, ale jako trošku se mi to nelíbí, na druhou stranu je to to, jak jsou i celkově ve společnosti ty lidi vyobrazování, že jestli jste si všimli, tak tady v tuhle chvíli byly jakoby dotazy, jestli není náhodou kuchař, nebo jestli nedělá kuchaře, něco s jídlem a podobně. A je to takový to, že je ve společnosti celkem zakořeněný, že pokud prostě ten člověk je silnej, tak zřejmě dělá něco s jídlem, točí se kolem jídla a co si budeme, ono jdou k tomu i ruku v ruce filmy, kdy většina filmů, které jsou s tématem vaření a točí se to okolo kuchařů, tak většina těch filmů vyobrazuje toho kuchaře jako nějakého tloušťíka nebo jako nějakého takového prostě chlápka při těle a ne vyloženě, že by prostě kuchaře mohl dělat hubený kluk nebo tak, jo. Většinou ty šéf kuchařové a podobně, tak jsou opravdu vyobrazený i v těch filmech takovým tím stylem, jako že je to prostě chlap při těle, ne-li dokonce i fakt jako tloušťík, a proto je to prostě ve společnosti tak vzatý, že potom vidíte nějakou celebritu, který je silný, tak vás to vede k tomu, že zřejmě je to kuchař nebo něco takového a díky tomu se proslavil, že jo. Na obranu Fety, jo, nebo na druhou stranu Fety zase jako je vyučený kuchař, že jestli se nemýlím, teď si nejsem úplně jistý, ale on snad má kuchařskou školu, jestli jsem jistý správně. A funny dancer?
Maybe just the son of rich parents? He looks cool. Anyway, I know him. I actually saw his YouTube video. He looks like someone I'd go to a drink with. He likes our show. I saw his videos, like where he was watching our videos. And I think he probably likes our show because he was laughing so much. And like, I mean, so much. That could catch the fatty pillow. Oh Jesus, I love it. I love that name. Ale za mě je prostě skvělé, kdo koukáte na tenhle ten pořad, nebo kdo to sledujete nějak víc, kdo souhlasí se mnou v tom, že prostě ten Chris z nich je úplně nejvíc prostě pohodář. Ten Chris je tam úplně nejvíc prostě takový ten v pohodě týpek, ty vole, s kterým opravdu si člověk dokáže představit to, že byste se sešli a šli někam na pivo nebo prostě někam pokecat a prostě strávit chvíli dohromady, jakoby, protože ten vypadá fakt takový nejsympatičtější ze všech těch, co tam tak nějak jako jsou vyobrazený a z těch pár dílů, co jsem viděl. Sick YouTuber. YouTuber, seriously? Yes, I knew it. Does that mean he's also uneducated and basically can't do anything? Really? Proč je ve společnosti furt celkem tak zakořeněný názor toho, že pokud se člověk živí na internetu, dělá youtubera, streamera, nebo se nějakým jiným stylem živí na internetu, tak je to člověk, co prostě nic nedělá, je to nevzdělanec, co jenom sedí u kompu a ty vole snaď pomalu žebrá prachy od lidí nebo něco takového. Proč je tohleto furt zakořeněný v lidech do prdele? Jsme do prdele v 21. století, máme tady rok 2021, tak už by bylo dobrý si uvědomit, že nejenom nevzdělanci, ale normálně studovaný lidi ty vole prostě si najdou tu cestu k tomu Twitchi a je to věc, co je baví. Ale do prčic už, já vím, jak to myslíš, Raven, ale jsme už v roce 2021, do prčic žijeme v 21. století v době, kdy prostě technologie jsou tady s náma všude. A už by lidem mohlo dojít, že prostě je možnost živit se i přes ten internet, i věcma, jako je právě bavení lidí na internetu. Dřív prostě bavili lidi, ostatní lidi jenom v televizi, byly dělaný televizní show a podobně. A dneska se to přesouvá na internet. To, že zrovna tyhle ty lidi u toho byli první a dneska se tím vydělávají krásný prachy, chytili to v dobrou dobu, bobuli se do toho a dneska z toho těžej. Ale už by mohli lidi konečně překopat ten svůj mindset a začít to trošičku brát tím stylem, že prostě je to job jako každý jiný a i za tímhletím jobem se skrývá dost práce. Není to práce fyzická, ale je to zase jinak psychicky náročná práce, kdy ty lidi, co jsou potom v takovéhle pozici, jako je právě Fety Pajlou, jako jsou Checkout a ostatní, Agraelus a tak dále, tak už nějakým stylem mají i zodpovědnost za tu svoji komunitu. A ono potom, jakoby, když víš, že za prvý tě to živí, že musíš prostě jít streamovat, pokud k tomu máš nějaký YouTube, tak víš, že to chce hodit zase nějaký content na YouTube a podobně, tak tam toho je prostě tři prdele. Musíš plánovat, furt nějakým stylem zásobovat prostě svý sociální sítě a podobně. Takže máš nějakou zodpovědnost, pokud chceš se v tom udržet i takhle vysoko, tak hlavně ty musíš jakoby těm lidem furt dávat nějaký obsah. Takže ta práce zatím je stejně, proto spousta těch velkých má potom na zprávu YouTube další lidi, na zprávu Instagramu další lidi, protože oni jsou rádi, že odstreamujou tyho 10-12 hodin a tyhle ty lidi se jim potom postarají o to, že oni to šoupnou, ještě prostřihají a šoupnou to na ten YouTube, udělají pozvánku nebo nějaký obrázek na Instagram a tak dál. Takže prostě je to dneska už normální práce, díky který ten streamer nejenom, že může živit, nebo YouTuber může živit sám sebe a svoji rodinu, ale může z toho dokonce uživit i další lidi kolem, který on má k té své práci celkově. Takže prostě už by mohli lidi fakt přehodit tenhle ten mindset a začít chápat, že prostě jsme v době, kdy streamování a práce na YouTube je normálně výdělečná činnost jako každá jiná a stojí zatím stejná práce jako všude jinde. Plácnu, jako když
To je jako když jsme byli u toho, že všichni říkali, jak manažeři nechtějí makat rukama a podobně, a proto je čím dál víc manažerů. Ano, ale i za tou manažerskou prací je zase nějaká psychická práce, kdy je to pro tebe psychicky náročný. A to samý je prostě v tomhletom. Není to fyzicky náročná práce, ale je to psychicky náročná práce a nějakou zodpovědnost stejně furt máš. It's not a real job. I sent him to the flowers to plant some trees. No, tak to je přesně ono. Poslal bych ho tamhle do lesa, vole, sázet stromy. Well, not my cup of tea. Jo, to je ta podmínka. She looks like there's something k tomu with it? No, určitě. Ako, neviem, prečo sa sťažujú, keď v dnešnej dobe už aj ten covid je taký, že každý už musí byť pomaly doma na tom počítači, tak mali by byť radi, že vôbec niekto na tom počítači vie pracovať, lebo keby nebolo takých ľudí, tak není ani internet celkovo, nie sú internetové stránky, nie je nič proste. No, ako jasne, jo, to v tomhletom taky, jenomže tam jde o to, že tenhle ten mindset je tady nastavený už extrémne dlouho, vem si, že proste YouTubeová a Twitch scéna jede už aspoň 7-8 let a za tu dobu se to furt prostě nezměnilo a i za těch 8, skoro 10 let prostě furt je nastavený mindset tím stylem, že jo, je to YouTuber, živí se YouTubem, tak hovno dělá, je to nemakačenko, nevzdělanec a tak dále. Protože prostě našel skulinu, díky který se může živit v klidu a dělá něco, co ho baví a nemusí se nijak nadřít a v tom je prostě, ať je to jak je to, ať si každý říká, co chce, tak je v tom čistě závist, že prostě se ten člověk živí něčím, u čeho jenom sedí a hraje hry, teoreticky, když to takhle hodně zjednoduším, a vydělává si tím a živí se tím a ostatní musí trávit prostě 12 třeba v práci a podobně, že jo. Takže je to prostě furt nějakým stylem jenom závist, ať budou ty lidi říkat, co chtějí, tak v tom je prostě závist. Tu možnost, stejně jako všichni ostatní, tak má dneska už opravdu každý, aby zkusil tu Twitch scénu nebo tu YouTubeovou scénu. Ty náklady na to, aby člověk začal v nějaký slušný kvalitě něco takového vytvářet, tak v dnešní době už jsou úplně minimální. Takže tu možnost, aby někdo říkal, no, ale já takovou možnost nemám, ty možnosti jsou, tak ale kurňa na to nenadávejte a pokud prostě na to nejste dělaný, nebaví vás tohle, to tak na to dál nekoukejte, nepodporujte ty lidi, nikdo vás k tomu nenutí, ale oni si najdou svoji komunitu a tak se do toho dál necpěte. This girl looks very sexy. She must be a model. Well, she doesn't look like a model. Can I be honest? She looks like an escort. A yoga teacher or a promoter of healthy lifestyle. Maybe a bikini model. She can be a model or an actress. Or a news presenter. I don't want to guess wrong and make her upset by saying, you know, something stupid. Can I skip this one? Well, let me check the answer. I don't know what to say. Lady D, check. Porn star. You know what? Like, I thought so. Is it legal in your country? In case if I'm wrong, and you know, like, to, you know, I might. What? Porn star. You know what? Like, I thought so. Is it legal in your country? Co by na tom nebylo legálního? Wait, někde v nějaký zemi je ty vole jako povolání pornoherečka ilegální? Teď jsem nějak mimo, proč se ptal? Jako pornoherečka? Je ilegál v některých zemích? V Iráku se nesmoženy odhalovat jako no tak v Iráku je to jasný, že jo, tam je to pak něco jiný, tam je to úplně jiný, že jo, ale jakože tohle to je nějaká, já nevím, to většinou tam jsou z Nového Zélandu nebo tak něco, tak jestli, nebo odkud může být tahle, ta nevím. Ale každopádně i tak, no. OK. In case if I'm wrong, in, you know, like, to, you know, I might offend her. I was not expecting that, eh. But I guess if she's enjoying her job, I have no problem with that. I don't judge her for her jobs. Someone has to do it, you know? Anyway, she probably makes more money than I do.
Určitě si vydělá víc než já. No tak jako asi si vydělá víc než hodně z nás, no jako... Mě by zajímalo na jednu stranu, jak je tohle to placený, jestli se jim to jako vyplatí těm frajerkám, anebo jestli opravdu je to jenom čistě to, že prostě je baví sex natolik, ty vole, že prostě jdou dělat tuhle práci. Já nevím, kolik jako třeba za to reálně fakt může porno herečka prostě za nějaký ten film dostat, tak jestli je to fakt tak dobře placený. Protože třeba minule, když jsme koukali na video od Stena, že jo, tak tam vlastně krásně vyvrátila ta frajerka takovou tu myšlenku toho, že spousta lidí si myslí, jak si, jak to říct slušně, já to neřeknu slušně, prostě jak si kurvy můžou nějakým stylem vydělat velký prachy, a ona to tam jednoduše vyvrátila, že prostě to není pravda, že zase na takový prachy si fakt nepřijdou a že jako pokud se pro tu práci někdo rozhoduje z toho důvodu, že si myslí, že tam přijde jako na hodně slušný prachy, tak ať zase tyhle ty myšlenky okamžitě zahodí a jde spíš někam opravdu do hotelu nebo tak, jo. Takže nevím, jaký prachy se v tom fakt můžou točit. To je kus od kusu, ale to je podle zhlédnutí. Jakože potom ještě sledu, jo, asi no, ok, no. Takže asi úplně žádná sláva to taky zase extra nebude, že by to bylo něco tak suprově placenýho, že prostě jako tak, takže by se to tak jako vyplatilo asi. Nebo by si se musela dostat vyloženě na nějakou špičku, aby si se dostala někam pod nějaký takový ty extrémně topový jakože společnosti a tam pod nima asi, no. Řekněme, že čím náročnější, tím víc peněz, no jasně, no. A nebo potom, jak říkám, asi já si myslím, že když by si se dostala pod nějakou jakoby z takových těch firem v tomhletom fakt velkých, vys jako Brazer a podobný, že jo, tak tam asi potom jsou jináčí prachy, když se staneš nějakou jako jejich top modelkou nebo tak něco, no. Ale k tomu se zase asi dostat taky nebude úplně tak jednoduchý. Zdeněk Polraj, to jsem zvědavej. Looks very unfriendly, like constantly upset. Tak tohle to ale přesně vystihuje můj názor na Zdeňka Polreicha. Já když jsem Zdeňka Polreicha viděl prvně, tak ačkoliv neříkám, Zdeněk může být úplně neskutečně fajn chlap, tak ale to, jak on prostě kouká, jaký má pohled a to, jak se prostě tváří, i když je to jeho jakoby přirozenost se takhle tváří, tak on opravdu vypadá, jako kdyby byl permanentně nasranej, ty vole. I would guess this guy probably work at a zoo or something like that. Maybe a former soccer player or something like that. Maybe at a vet. Maybe he's a guitar player. He looks like a serial killer. I think this. Jako seriový vrah. Tak bože, mě by zajímalo, co k tomu vedlo, k téhle myšlence, stejně jako k téhle tý další, tyjo. Myslím, že je pornoherec tenhle ten, tak ten prvně o Fetim řekne, že je nemakačenko, o tamtý nevím, co řek, a teďka teda si zase o Zdeňkovi myslí, že čím u něj, ty vole, Zdeněk vyvolal pocit, že by mohl být pornohercem. Nemyslíš si třeba jako... Čet, jaký máte vy názor? Já si myslím, že když už by prezentovali nějakého pornoherce, tak by zřejmě pornoherec byl taky v nějaký jako pozici, tak jako aby dával najevo své tělo, a ne tak jako je vyfocený tady na té fotce Zdeněk. This guy is a porn star. Or someone who looks bad. Vykrádá banky. He's definitely a porn star. For sure, look at those eyes. Looks like a chef to me. But I can't quite get Czech food out of my head, so that's why he probably looks like a chef to me. Zdeněk Polraj. Czech chef. Oh no, he's a chef. Yes, I knew I was right. I thought he was a porn star. I just really hope we don't go to his restaurant. Next time I go to the Czech Republic, I would really like to visit his restaurant. Oh, what do you can cook? Can he make bandeja paisa for me? What the fuck? Co to je za... To si jdu najít, ty vole. Cože to je? Jak se to...
psalo Bandeja Paisa? Co to je, vole? Čet, já to radši najdu, tyjo, než mi to hodí nějaký špatný výsledek. Jakže to je? Bandeja Paisa? To je čočka s párkem a vajíčkem? Ne, to není čočka. To nevypadá vábně. To nevypadá moc vábně. Ne, že bych úplně odmítal jídla, ale tohle to bych asi možná z díky odmítl. To budou nějaký fazole. Podle mě tadyhle jsou nějaký fazole. Jak se jmenuje tohleto ovoce, to hnusný. To mi nechutná. Pak je tam vajíčko. Asi vajíčko by bylo jediný, co bych z toho snět, tyjo. Tamhle to vypadá možná nějaká klobáska nebo páreček, no. Tak možná ještě to by šlo. Zbytek nevypadá vůbec vábně. Avokádo. Tak. No, ale já si myslím, že Zdeněk by to zvládnul nějakou Bandeja Paisu. Eat Bandeja Paisa for me? Is every Czech chef named Zdeněk? Your chef here is Zdeněk as well. Jo, Geislerová na to. I think her job could be... Let me think. I think she could be a pop star. Detective? Or a doctor? She looks like... If she runs a charity. I guess maybe a fashion designer? Or maybe an actress? She just has a very dramatic, tragic look. Singer? Or an actress? Ooh, she looks like an actress. But I hope she's a different actress than the first one. Anna Geiselorba, sick actress. Haha, I said it! See? That was really good today. I think I'm starting to become more and more Czech. I got it. She was a Czech actress. I'm really good at reading women's faces. Wow, I was right. I see. However, one thing I want to say, she looks very unhappy in life. I knew it. Her face can tell stories, you know? I could see the struggle in her eyes. Like she has depression or some other issues. Ale tu odhadli, hele, tu jako jedinou odhadli dobře, tyjo. Tu jako jedinou tam měli celkem, v podstatě se dá říct, všichni tak nějak jako správnej typ, že pomalu a jistě mířili k té herečce, že prostě tam to tak nějak bylo zhruba jasný. Asi se herečky po celém světě fotí podobným stylem, tyjo. Which one I would like to meet? If I have to pick one, it would be Fatty Pillow. He looks like a funny guy. Well, to by bylo. I really do like Fatty Pillow. But I'd have to choose Zdeněk. I'd love to try his cooking and I hope he's really good at svíčkova. Tohle to mi bylo celkem ale jasný, že ten bys jako si vybral Zdeňka, protože kdykoliv mu tam prostě dají něco českýho k jídlu, tak to je konečná. A ten se tam může pomalu umlátit, tyjo. I'd like to meet the last one. Her name is Anna. My favorite one was the old lady, Anna. I'd probably go with the last actress, this one. She looks like she needs some help. Maybe she's... Kolik ono jí tak je, tý Anny Geislerový? Já jenom teď tak přemýšlím, že říkala tý, bo jako, že by se ráda setkala s tou starší herečkou. 44. Lonely. Tak to oproti ní je. Who would I like to meet face to face? I think if I met Fatty Pillow, I would just tell him to get a real job. OK, já to budu brát tak, že prostě v některých chvílích to asi musí být prostě nahnaný trošku tak jako na kraj, aby to trošku lidi nasíralo, přece jenom je to furt nějaký pořad, který má nějakým stylem lidi bavit a udržet u toho. Ale jestli je to vyloženě jeho osobní názor, který by řekl, i kdyby třeba tam nemělo být nic jakoby nařízenýho, aby reagoval třeba nějak hůř nebo tak, tak jak už jsem tady říkal, je to prostě názor ho. Blbečka, aby byl trošku slušnější. Názor blbečka, jako dělá YouTube, tak mu doporučuju si najít práci, to jako what the fuck.
If I met the porn star, I think I'd be a little bit worried that I wouldn't be able to have an intellectual conversation. If I met the chef, I think he would just give me some weird food. So I think the only one I'd probably be able to meet would be the Czech actress Anna. Okay. Okay. No, jako... We have some great... Hele, jediný, co asi k tomu můžu tak nějak říct, je to, že se mi vyloženě nelíbí to, jakým stylem se v podstatě pouštěli do Fetyho. Protože, jak říkám, ještě mít v dnešní době názor toho stylu, že ten, kdo vydělává na internetu, musí být nevzdělanec a nemakačenko, tak prostě podle mě názor, který už by v dnešní společnosti opravdu být nemusel. A to už jenom z toho důvodu, že máme... To nejsou desítky, to nejsou stovky, ale řekl bych možná i tisíce různých, i tady v Česku tisíce youtuberů a streamerů spojeně, teď to beru v oba ty tábory jakoby dohromady, takže tisíce takových lidí, co působí na internetu nějakým stylem jako baviči, ať už točí na YouTube nebo streamujou, a dokážou se tím uživit a uživit tím svoji rodinu. Takže brát ještě v dnešní době nějaký jako vydělává tímhle, je to nemakačenko, to je prostě názor, který by fakt už z dnešní společnosti mohl vymizet na dobro. Protože těch lidí si myslím, že bude jenom přibývat. A jednoduše za tím jejich obsahem stojí taky spousty práce a času.